A tamhle je jedna, ta nemá co baštit. To si vzít jablíčko. Jo, no, to je to. A... Natálko. Ale nebo tady můžeš někdo. Tak napřed na chemí menu kryje. Dejme někdo rohlík. Rohlík, jo. Já chci jaký rohlík, prosím. Já, mě první. Prosím, kdy dneska řekla první, Natálko. Ne. Já chci totiž odehnout tu labuť. Vrchu jednu. A vedno tě pryč? Na ně. Ale nešlápněte na ně hlavně. Oni ty nutrie trochu žerou i to. Ty peře na to jedna. Je takové. Nechte jí to. Hele, já jsem to dělá na tu peře na to jedna. Papaj, hop. Hop. Další rohlík, prosím. Jo, mě taky. Já jsem si to chtěl dělat. Jdeme, jdu to tvrdý. Ale já měla měkký. Hele, ta nutrie je mezi nima. Já to dělala labuti. A tady má nutrika hlad, hele. Denisko, Denis, za tebou nutrika a má hlad, hele. Dej to z ruky. Ale... Už jede po mně. Já bych to jde po mně. Myslím, že mi tady dala rohlík a jí chutná. Já bych to jde to. Počkej, zkusí dát rohlík, tak si on jen kupne i rohlíky. Ne, to jí musí dělat blízko. Neboj se, opa. Díku. Dej to, neboj se. Dobrý postřeh. Z tebe asi bude fotbalistka. Hop. Hop. Je tady strašný, ale za tebou Jirko to hejno. Bude tam má jablíčko, tuko. A ještě možná rohlík.